Věděli jste, že do Minecraftu měly být přidané opice nebo také krokodýly? Nebo že v něm dokonce jsou svítící houby? Tohle je 22 Minecraft věcí, které jste o Minecraftu nejspíš nevěděli. Takže pokud už jste dali like a odběr, můžeme se do toho rovnou pustit. Iron Golemové většinou chrání vesničany před každým, kdo by se jim pokusil ublížit. Existuje ale šance, že se Iron Golem naštve i na ně. A to v případě, že dostane damage od Rachejtle, které vesničané odpalují při úspěšném odražení raidu. V Minecraftu existuje mob, kterému skutečně nelze utéct. Možná vás to překvapí, ale ano, je to slime. Jeho velikost totiž přímo určuje jeho rychlost, tedy jak daleko slime doskočí. Takže už slime velikosti 8 vás během pár skoků hravě dožene. Všichni asi používáme Enchant Fortune na těžbu nejrůznějších rud. To ale zdaleka není jeho jediná funkce, neboť se nejedná o enchant exkluzivně pro rudy, ale funguje v podstatě na cokoliv. Od těžby ametistů, přes sklízení veškerých plodin, až po farmení netherwartů. No a dokonce i zvyšuje šanci na to, že vám ze stromu padne jablko. Asi každý z nás už někdy spawnoval enderdraka. Stačí k tomu položit 4 krystaly na bedrockový portál a drak se během chvíle objeví. Ve snapshotu z roku 2015 však bylo možné draka respawnout tak, že jste položili pár bloků kleje ve tvaru hlavy creepera. Asi se shodneme, že chiseled bloky v Minecraftu jsou opravdu krásné. Věděli jste ale, že každý z nich má své vlastní tajemství? Blackstone má v sobě vytesaný piglinský rypák, netherbrick má v sobě vytr skeleton hlavu. V sandstoneu je vytesána hlava creepera, zatímco v red sandstoneu je celý vidrboss. No a potom je tu kvarc s tímto podivným okem a deep slate s temnou tváří. Hnědá mushroom bez debaty patří mezi nejvzácnější moby v Minecraftu. Šance na to, že se spawne přírodně, je opravdu malá, na druhou stranu ji ale můžeme uměle vytvořit pomocí tridentu s enchantem channeling. Hnědá mushroom má ale jednu skrytou vlastnost, a to, že funguje vlastně jako automat. Pokud ji totiž nakrmíte kitkou a následně na ní kliknete miskou, dostanete suspicious stew, ovšem nejen tak ledajakou. Efekt, který vám tato polévka dá, totiž přímo závisí na druhu květiny, kterou mushroom nakrmíte. A je jich opravdu hodně. Když si řekne nejmenší mob v Minecraftu, asi vás napadne něco jako Vex, malé kuře nebo možná malá liška, která je dokonce tak malá, že pokud vleze do vody, začne se téměř okamžitě topit. Nicméně ani jeden z těchto mobů to není. Ve verzi 1.19 měly být původně přidány světlušky, které by se tak staly oficiálně nejmenším mobem v Minecraftu. Protože ale přidány nebyly, zůstává tak nejmenším mobem v Minecraftu malá želvička. Do Minecraftu měly být přidány opice a dokonce i krokodýly, ale pokud nežijete v Číně, nejspíš si tento update úplně nepamatujete. Čína má totiž svoji vlastní verzi Minecraftu a když byla tato verze zveřejněna, Mojang pro tuto situaci uspořádal speciální mob vote, ve kterém se losovalo celkem mezi 5 moby. Bílým delfínem, jelenem, opicí, aligátorem a nakonec pandou. Panda zvítězila na plné čáře a později byla přidána i do oficiálního Minecraftu. Když byli poprvé přidáni skeletoni, nespawnovali se s lukem v ruce jako dnes, ale na hráče útočili stejně jako zombí. No a když mluvíme o zombí, zatímco většina hostile mobů na vás zaútočí, pokud se přiblížíte na 16 bloků, zombí vás začne pronásledovat už na vzdálenost 35 bloků. Pokud jste někdy přemýšleli, z čeho jsou vyrobení creepři, mám pro vás odpověď. Možná vás to překvapí, ale sám Notch řekl, že si creepry představuje jako ze suchého listí. A pokud se k ním moc přiblížíme, vznítí se pomocí tření, jako byste rozdělávali oheň pomocí dřívek. A asi to dává smysl, protože je konec konců můžeme odpálit pomocí zapalovače. Napadlo vás někdy, proč je možné ochočit koně pomocí zlatého jablka nebo mrkve? Tato funkce je ve skutečnosti inspirovaná řeckou mytologií, a to konkrétně okřídleným koněm Arionem, který prý jedl pouze vzácné a cenné materiály. Pillageři dřív vypadali jako piráti. Měli takovou oranžovou vestu a pásku přes oko. Nicméně jediným důkazem je tento obrázek, protože se jeho designéři shodli, že jejich současná podoba vypadá daleko lépe. Normální skeletoni dokážou být se svým lukem opravdu otravní. Co ale teprve takový vidr skeleton? Ten se sice s lukem nespawnuje, nicméně pokud mu nějaký dáte, bude střílet zapálené šípy i v případě, že na luku není enchant flame. No tak ještě, že se tak nespawnují i normálně, protože to by získávání vidrhlav udělalo ještě otravnější. I když je enchant looting možné přidat pouze na meč, můžeme jej využívat i s řadou jiných nástrojů, jako je například luk. Vše, co musíte udělat, je držet v jedné ruce meč s lootingem a druhou rukou střílet z luku. Stejným způsobem to ale funguje také na kuš a dokonce i na trojzubec. No a aby toho nebylo málo,
Pokud mečem s enchantem looting odrazíte Ghastův fireball, bude dokonce i ten ovlivněn tímto enchantem. Proč mají piglin bruti 50 HP, zatímco normální piglini pouze 16? Podle hlavního návrháře Jespera za to může zlatý plát na jejich levé ruce, který prý funguje jako takový mini štít, a proto je o tolik těžší piglin bruty zabít. No a krom toho je to snad poprvé, kdy má zlaté brnění nějaký smysl. Kuřata dnes patří mezi neodmyslitelná zvířata v Minecraftu. Věděli jste ale, že je měli nahradit kachny? Noč totiž necelý měsíc před koncem Minecraft bety napsal na Twitter, že kuřata v Minecraftu vyměnil za kachny, což na Twitteru rozpoutalo úplný chaos. O pár dní později naštěstí Noč napsal, že se jednalo pouze o vtip. Axolotl je asi nejrealističtější mob v Minecraftu. Axolotlové jsou v realitě lovci a proto, stejně jako ve skutečnosti, se ani v Minecraftu nebudou zajímat o ulovenou rybu, zatímco živou rybu v kbelíku sežerou během sekundy. No a stejně jako ve skutečnosti si axolotl rád pochutná na pulcích, zatímco dospělé žáby ho vůbec nezaujmou. Věděli jste, že v Minecraftu jsou svítící houby? Nevypadají sice tak, jak byste asi čekali, ale je to tak. Hnědé houby vydávají totiž Light Level 1. To sice není nic moc, ovšem s novým updatem je to dost na to, aby to zabránilo spawnování mobů. Endermeni rádi kradou všemožné bloky. Ve starších verzích Minecraftu ovšem mohli zvednout dokonce bedrock nebo také mob spawnery. No a pokud byste takového endermena zabili, mohli jste tak v survivalu získat oba dva bloky bez použití jakýchkoliv cheatů. Všichni asi víme, že creepři se opravdu bojí koček. A dokonce na tomto principu fungují i některé farmy. Věděli jste ale, že když byl ve snapshotu poprvé přidán Ravager, měl úplně stejně nahnáno i z obyčejného králíka? Stačilo mít prostě králíka na vodítku a byli jste v naprostém bezpečí. No a když jsme u toho mít nahnáno, divoký vlk se z nějakého důvodu bojí lamy. To je sice dost divný, ovšem ještě divnější je to, že pokud vlka ochočíte, tento strach ho jako zázrakem přejde. Každý někdy zažil tu situaci, kdy se pokoušel otevřít endportál, ale musela mu to překazit nějaká silverfishka. Jakoby nebyly už tak dost otravné, měly dříve silverfishky stejný počet HPček jako vy. Naštěstí s příchodem verze beta 1.9 pre-release byly jejich životy sníženy na pouhé 4 srdíčka. Malí piglini rádi jezdí na malých hoglinech. Zajímavá věc ale je, že pokud je v okolí více malých piglinů a málo hoglinů, začnou se stakovat jeden na druhého. No, tohle přátelství je ovšem rychle přijde v momentě, kdy vyrostou, protože dospělí piglini loví v tlupách dospělé hogliny a po úspěšném lovu si dokonce ještě vždycky zatancují. No a na závěr vám řeknu takový bonusový fakt. A tím je to, že pokud dáte odběr, dáme možná do konce roku 50 000. Takže dejte odběr a u dalšího videa zatím ahoj!